Tak ahoj, moje jméno je Petr Grochal a řeknu vám něco o tom, jak pracovat s fonty na frontendu z pohledu frontendáka. Na začátek trochu historie, vlastně než byly ve fonty, co se používalo. První možnost byly takzvané web safe fonts, které jsou vlastně defaultně nainstalované ve vašem systému, jako Arial, Verdana, Helvetica, Times New Roman. Ale liší se to systém od systému, takže není to úplně ideální. Nahlas. druhá možnost byla... Nahlas. Tak křič. Druhá možnost je takzvané nahrazování fontů. Různé javascriptové věci, jako Cufon, Cipher nebo Flir. Cufon využíval Canvas nebo VML, záleželo, jestli to je IEčko nebo nějaký jiný prohlížeč. Cipher využíval Flash a Flir embedované obrázky. A to už teď můžeme zapomenout, protože v současnosti se dají používat ve fonty. Jsou teda čtyři druhy, což není úplně ideální. EOT, Embedded, OpenType pro i8 a nižší. TrueType fonty pro Safari, Android a iOS. WoW pro v podstatě všechny teď moderní prohlížeče. Ještě se zmíním o novější verzi. A SVG pro Safari na iOS 4.1 a nižší. Jaká je budoucnost? Bylo by fajn, kdyby se to všechno nějak sjednotilo a používal se jenom jeden formát. Pro tohle by mohlo být fajn WoW 2.0. Je to vlastně nová generace ve fontu. Používá se tam větší komprese, menší datová náročnost. A jaká vlastně podpora v dnešních prohlížečích. Pokud použiju font face, vlastně zápis, kterým v CSS se snažím načíst ve fonty, tak vidíte, že ta podpora je v podstatě všude stejná až na Opera Mini, kterou bych ani nezmiňoval možná. Když pak se podíváme na samotný WoW formát, tak v současnosti už je to super, prostě podporovaný napříč všema prohlížečma. Jediné, co to kazí, je vlastně i osmička. Jo, a starší verze Android browseru a na starších verzích iOS a tak, ale všechny moderní prohlížeče WoW formát podporují. Pokud se podíváme na tu budoucnost, což je WoW 2.0, tak tam je podpora zatím jen u renderovacího jádra Blink od Chrome a v nightly verzích Firefoxu už je to taky podporováno, ale pokud se bavíme o stable verzích, které jsou teďka aktuálně, tak je to fakt jenom ten Blink. Kde můžu najít nebo stáhnout ve fonty? Self-hosted, což znamená, že služba, kde si najdu konkrétní font, vyberu si, co potřebuju a stáhnu si to k sobě a nastavím, jak potřebuju. Můžu použít, pokud chci mít kontrolu nad těmi soubory a líp s tím pracovat. Takové služby jsou například FontSquirrel nebo FontSpring. Další je Cloud Hosted. Pokud například nemůžete nebo nechcete nahrávat soubory na server. Většinou je tam dost jednoduchá zpráva. Nemusíte se zatěžovat zápisem font faceu, který pak ještě ukážu, který není občas úplně jednoduchý. A tyhle služby můžou být například Google Fonts, Fonts.com, Typekit, Club Typography a jejich ještě spousta dalších, jako MyFonts.com. A taky se vám může stát, že vám ten webfont zákazník dodá, že chce mít svůj vlastní nějaký. Takže, jak správně zapsat font face v CSS? Ideálně je to takovýhle zápis. Vysvětlím, o co jde, jenom řeknu vlastně, že různé řezy se dají zapsat kombinací font style a font weight. Pokud mám italiku, font style italic, pokud mám tučné písmo, font weight, většinou číslem,
ideálně 100 až 900. A teď něco k tomu zápisu. Font Family je prostě název toho fontu. To první SRC je pro IE9 v kompatibilním módu. Jo? Prostě musí to takhle být zapsané, aby to tam fungovalo. Pak druhé SRC se seznamem těch jednotlivých formátů. Na prvním místě je EOT pro IEčko. A co znamená tedy ten otazník hash IEFX? Jde o to, že je 8 a nižší, je špatný parser, který se týká toho SRC parametru. A vlastně pokud tam použijete víc těch URL, tak on na tom to spadne a vůbec se to nepoužije. Jo? Takže tady tohle je jenom taková finta, že pokud tam dáme otazník, tak cokoliv za otazníkem už IEčko bere jako parametr a tím pádem se to nerozbije. Když to ostatní prohlížeče to pochopí správně a vezmou ty formáty, které potřebují. WoW2 formát v podstatě se tam nemusí používat, pokud chcete, je to vyloženě jenom možná nějaké ušetření času. A ostatní formáty už v podstatě tak, jak potřebujete, můžete si proházet, protože občas se může stát, že některý ten font se bude vykreslovat líp, jo? Protože některé prohlížeče podporují více formátů, stačí to otestovat. A ještě tady u SVGčka je taky nějaká mřížka SVG font name. To je z toho důvodu, že když máme ten SVG font, je to klasický SVG file a tady tímhle říkáme prohlížeči, kde ten font v tom SVGčku najít. Je to IDčko font tagu v tom SVGčku. Jo? V současnosti bychom už mohli používat tady tenhle zápis WoW a WoW2. A vidíte, že ta podpora už je poměrně dost velká, až na ten Android, protože 4.4 plus je už v podstatě až poslední Android. Ale i 9 plus, iOS 5.1 plus a ostatní, to už je celkem zajímavé. Pokud bychom chtěli podporovat Android od, myslím, 2.3 plus, tak tam přidáme ještě TTF. FontSquirrel ve FontGenerator. To je služba, kde si můžete vlastně vygenerovat web font, pokud tam nahrajete třeba TrueType font nebo v jakémkoliv jiném formátu. A zmiňuji to tady jenom proto, že je dobré si pohlídat vlastně velikost toho fontu a je dobré nastavit si custom subsetting. Vyběhne vám vlastně pak taková podobná nějaká tabulka a můžete nastavit vlastně buď podle typu nebo jazyka nebo úplně jakoby znaky jenom, které chcete. Jo. Něco k TypeKitu. Mám tady TypeKit, ale v podstatě ty cloudové služby jsou všechny dost podobné až na Google Fonts, který je trošku specifický. Ale vlastně to funguje tak, že máte vlastně nějaký vždycky kit nebo nějaký soubor těch písem pro určitý projekt a máte uložené pod svým profilem. A co jsem tady chtěl zmínit, vlastně taky vlastně, že se tam dají nastavit ty subsettings. A co je ještě důležité, tady když si vlastně dáte kit settings a na jiných službách to je podobné, tak si můžete nastavit domény, na kterých to bude fungovat. Jo? Když to nestavíte, tak pokud budete testovat na svém lokále a pravděpodobně budete mít nějakou specifickou doménu, tak to nebude fungovat. Jo, a ještě jsem chtěl tady na většině těchto služeb je to tak, že pokud tam uděláte nějaké změny, musíte publikovat. Dokud to nepublikujete, tak se vám ty změny neprojeví. Ikonkové fonty, to je jenom taková drobnost, kterou jsem tady chtěl zmínit.
Netýká se to úplně ve fontu, ale je to věc, která teďka je hodně moderní a používá se. Z jakého důvodu? Ty ikonky v tom fontu jsou vlastně ve vektoru, tím pádem můžete je zmenšovat, zvětšovat a pořád ty máte krásně vyhlazené. Jednoduše změním barvu, samozřejmě je tam problém, pokud bychom chtěli více barevné ikony. A už existují nějaké ikonkové sety na Ikomu nebo Fontastiku, které můžete klidně použít, jsou i free. A nebo si můžete vygenerovat vlastní font z VGčka. Například vytvoříte něco v Illustratoru a na Ikomunu to můžete vygenerovat. A pak vlastně to dopadne nějak takhle, máte nějaký seznam těch ikonek a k ním znaky, které vlastně, nebo většinou z těchto služeb se vám vygeneruje nějaký zip, kde už najdete i CSS s těma konkrétníma znakama, nemusíte to někde hledat a můžete to rovnou použít. Licence u webových fontů. Je potřeba si na to dávat pozor, pod jakou je font licenci, pokud je placený, tak požádat vlastně dodavatele, aby vám ho dodal, případně aby vám ho zpřístupnil na některé ze služeb, jako je Typekit nebo Fonts.com. Za vygenerovaný font určí developer, takže opravdu si na to dát pozor, může za to být asi nepříjemná pokuta. A teď ještě nějaké tipy a triky. Pokud generujete z Google Fonts, nebo pokud používáte Google Fonts a stane se vám, že některé znaky nejsou v tom fontu, hodně často může pomoct to, že si ten font z Google Fontu stáhnete a vygenerujete to třeba přes Font Squirrel. A pak už to dopadne dobře. České znaky nebo jakékoliv jiné specifické znaky stačí na Google Font zaškrtnout Latin Extended. Google Font v tomhle není moc dobrý, protože jak jste viděli, jak jsem ukazoval, na těch, buď na Font Squirrelu, nebo na Typekitu, můžete si zaškrtnout přímo jazykové subsety, kdežto na Google Fonts prostě můžete zaškrtnout jenom Latin Extended a tím vám značně se navýší ta velikost toho souboru. Jo. To je na tom trošku nepříjemné. Samozřejmě pokud je příliš mnoho fontů, větší datová náročnost, dále se stahují. Tohle je vlastně screen z Google Fonts, kde oni doporučují vlastně to zelené je nějakých 80 kilobajtů, žluté 160, ale pokud používáte české znaky, takže musíte zaškrtnout Latin Extended a těch 160 si myslím, že je ještě přijatelných pro fonty s českýma znakama. Pro mobilní zařízení není od věci vyzkoušet kondenzát verzi fontu, protože samozřejmě je trošku užší a více tam toho vleze pak na ten screen. Pokud se fonty Chrome vykresují špatně, zkuste použít tady ten zápis CSS-kový WebKit Font Smoothing Anti-Aliased. Pomůže to většinou, pokud ten font vypadá nějak hodně špatně, tak se vyhladí pěkně. A máme to vlastně u nás v Normalizu už. Pokud používáte Firebug, tak je fajn, že se vám vysvítí, který font je aktuálně se používá na tom webu. Když to máte vlastně nějaký seznam fontů, tak se vám vysvítí, který je použitý. Lehce se tak dá debugovat, že se nepoužil ten font, který jste chtěli. Tohle je taková finta pro mobilní zařízení na WebKit browserech. Pokud nastavíte WebKit Text Size Adjust na 100%, tak se vám nestává to, že by vám prohlížeč automaticky zazoomoval na větší písmo, i když to nechcete. Tohle je takový tip pro ikonkové fonty. Pokud si děláte svůj vlastní ikonkový font a tak je dobré vlastně si vzít velikost té největší ikony a podle ní udělat mřížku a
vlastně ostatní ikony vkládat v tom poměru a nestane se vám něco, jako se nám stalo tady, že vlastně ta ikonka byla v tom fontu trošku větší, ale tím, jak se zmenšila, tak se trošku jakoby rozmázla. Jo? Když jsme to pak udělali takhle, tak byla krásně ostrá. A tady jsou nějaké užitečné odkazy. CSS Font Stack je to vlastně kompletní kolekce WebSafe fontů a na jakém operačním systému vlastně jaké má zastoupení v procentech. Font Squirrel, ten už jsem to zmiňoval, vlastně kolekce FreeWeb fontů a je tam i ten font generátor, Google Fonts, Typekit, Fonts.com. Tady ten článek, to je vlastně jenom nějaké povídání o tom, jak jsem mluvil, o tom zamezení zoomování na těch mobilních zařízení. A tady jenom na závěr taková jedna perlička. Pokud používáte arabštinu, tím pádem musíte nastavit direction na RTL, tak si dejte pozor na záporné pozicování doleva. Absolutní pozicování, jo? Protože jak se vám to otočí, tak tím pádem, když pozicujete záporně doleva, tak se vám tam objeví scrollbary. Jo? Je to prostě opačně, musíte to přepozicovat doprava. A pokud používáte letter spacing na tom webu, tak je potřeba ho vynulovat, zresetovat, protože to arabské písmo na sebe navazuje nějakým způsobem, nejsou tam mezi tím žádné mezery a je to pak pro ně nečitelné. A tady už jenom nějaké ukázky webů, na kterých jsme dělali a je tam celkem zajímavá typografie vzhledem ke grafice. Tak to je za mě všechno. Děkuji vám za pozornost. A doufám, že se vám to líbilo.